Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemě. Dneska budeme hrát konečně Diablo 2 novou verzi. Je to beta verze, ale ta hra má vyjít v září, na konci září, já teď nevím, myslím 25. září. Tak nějak, no, každopádně na konci září. Tahle hra, když jste to objednali, udělali předobjednávku do 17. srpna, tuším, tak jste dostali zdarma jako přístup do beta verze. Já jsem o tom přemýšlel, nakonec jsem to nekoupil, nepořídil jsem si tu vylepšenou verzi, i když samozřejmě to přijde, až to vyjde. Každopádně jsem dneska zjistil, že já nevím, jestli od dneška, nebo od určitého dne, a i bez předobjednávky to jde, ta beta verze. Nevím, jak dlouho to bude trvat, ta beta verze, kolik dní, ale jde to teď. Tak to zkusíme. Já jsem hrál trojku, hodně hrál trojku. Každopádně Blizzardí hry mám, miluju úplně. Ale dvojku, Diablo a jedničku jsem nehrál, takže víceméně to bude novinka pro mě. Tak, dáme. Co se, tady si můžeme vybírat Amazonka. Aha, to nemůžeme. Necromancer to nemůžeme. Barbar. Paladina. A kouzelnice nebo druida, tak dáme kouzelnici, to vypadá, že to bude káš. Co vím, že tak je hry prý ten Necromancer, to je tady tenhle ten, myslím, tak je nejoblíbenější, ale to nevadí, dáme ordering, jo, to je tak. Jo, to jsem mohl dát vlastně název té ženské ordrin. No. Tak víte co? Tak dáme. Dáme or drin ka. Tak, dáme play rovnou. Je to beta verze, takže samozřejmě, když tam budou nějaké chybky, nebo trochu se budou lagovat a takhle, tak musíte to brát s rezervou. Tohle tam může být. Good day. A už tady jsme, už jsme tam. Můžete aj připínat mezi starou verzí a novou verzí. Každopádně. Now greetings, stranger. I'm not surprised. Charcy. Nebudeme to asi zdržovat se rozhovorama. Tady kovář, evidentně. Až tady můžeme i jo, kovář. Až, tak tady je chat, to zdávám MK. Pčko je party, ičko inventář, klasika. Co tady? Kvečko, questy. Aha.
tímhle můžu... Dobře. Skill, jasný. Tady je level, jasný. A takhle to vypadalo dříve. Akorát... Ne, ale... To by... Odálení by mělo být... Ha. Říkat, čím jsem to dal? Je takhle... Gčkem. Mě z toho bolilo oči úplně. Takhle to vypadalo dříve, jo. Já to je, tak jo, budeme hrát takhle. Tak. Dobře, tak jo. Mapa. Ne, to není mapa. Tak jo, půjdeme. No, to je to takhle pěkně. Evil beware. Mana.
Já bych chtěl nějakou aktivní schopnost. Nový staty, samozřejmě vitalita. Nebo ne, no, už jsem tam dal, to je jedno. Jo, to má i energie vlastně, no. A tak vítalete se asi hoď taky. Tady si je náhodou nic, to je asi nic. Já bych si o tom chtěl. No, to je jedno. Zkusím si dát tebe. Ne. Já bych zkusil ještě někoho jinýho, nějakou třeba jinou postojičku. Postavičku. Tak třeba bychom mohli zkusit. Barbara, klasika.
Akorát škoda, já ve trojice jsem byl zvyklý, že můžete otáčet, když na ní kliknete, a tady nemůžete. Tak to je takový... Až, dáme se. Dobře, tady vám to vysvětluje, co to... Tak, dáme play. Good day. No greet. Not in town. Kde je ten vstup? Výstup.
Tak jo, tady to ukončíme. Tohle byla jenom ukázka té hry, tého Diabla 2, co tady vyjde za měsíc asi. Už se na tu hru těším, rozhodně ji budu chtít zkusit teď aspoň vyzkoušet, takže budu se snažit to zhrát. Pokud byste chtěli, tak dejte komentář, kdybyste chtěli, abych si to zahrál a na internetu postoval, po případě, kterou postavu byste chtěli vidět a takhle. V té beta verzi je ke hraní 2 akty z 5, což je dost, ty 2 akty. Takže kdybyste chtěli, tak není problém. No a příštího videa se uvidíme teda zatím. Čau, ahoj, dejte obě like, však to znáte. Tak jo, ahoj.